Takže já z vítám dnešního videa. Víte, že čas od času dělám tréninky podle nějakých známých osobností, ať to jsou herci, anebo nějaký fitness osoby. A dneska jsem chtěl udělat trénink rukou podle Riche Piany a s ním jsem představil, kdo to je. Víte, že to byl takový extrémista a dělal věci jako 8-hodinový trénink rukou, což dneska dělat nebudu. Ale vzal jsem jeden příklad jeho tréninku rukou a dneska ukážu, řeknu nějakou techniku k tomu, jak to máte jezdit, tempo, jak to máte jezdit, jaký série, pauzy mezi sériemi, opakování a tak. Takže budeš k tomu vodu, dejte like, dejte odběr a enjoy. Takže tady v tom tréninku rukou bude 8 cviků a je to psaný stylem jako AB, tím pádem pojedu biceps, triceps. A tím, že Rich Piana byl takový extrémista, tak on prostě jezdil hodně do selhání, pomalu každou sérii. Což u toho jde, protože já vždycky se jako zničím triceps a tím, že pak půjdu na biceps, tak ten triceps potom odpočívá. Takže první cvik je takový jiný, že on to dělal jakoby stylem time under tension, tím pádem, aby byl co nejdíl ten sval pod tlakem. A ten první cvik je udělaný tak, že pojedu 2 minuty v kuse. Tam není jako určený počet opakování, ale jak dlouho bude ten sval pod tlakem. Takže pojedu 2 minuty v kuse, což si musím nějak prostě odpočítat. A pak pauza, tam bude asi tak 2 minuty pauza. Takže 2 minuty jedu v kuse, 2 minuty pauza. A bude se jedná o 4 série. První cvik je skull crusher. Můžete to s jednoručkama nebo takhle s kocky EZ-tou. A pojdu dneska EZ-tu. A technika tam není složitýho, prostě jste, ležíte na lavici, ty lokty máte blíž u těla, jdete dolů. Někdo jede jakoby stylem na úroveň čela, aby to byl takový skull crusher, nebo spíš francouzsky, takže pojede trošku víc za hlavu. Já jdu spíš za hlavu, abych měl jakoby lepší rozsah pohybu na tricepsu. A pak nejdu striktně nahoru, ale jdu nahoru a zároveň do zádu, aby byl furt pod tlakem ten triceps. Takže 2 minuty v kuse, musím si to v hlavě počítat a to bude první cvik. Takže první cvik. Je to těžší, než jsem čekal, jako vůbec nepřijde, že prostě 2 minuty jsou tak dlouhý, ale doporučuji vzít nějakou fakt lehčí váhu, protože je to furt první cvik, pak vás čeká ještě dalších 7 cviků. Takže fakt vzít si menší váhu, než jsem měl já, protože já jsem pak už nedával ty 2 minuty. A druhý cvik bude obdobně, nebo prakticky stejně. Pojedu kladiva nebo hammer curls, ve stoje, dám si fakt nějaký třeba 12 kg, 15 kg, nějakou lehkou váhu. A stejným stylem pojedu prostě 2 minuty v kuse, pak zase rest 2 minuty, zase 2 minuty v kuse. Tady technika je úplně easy, že stojíte prostě rovně, zapíchnete lokty do jednoho bodu, tam jsou celou dobu a jenom na ten úchop, takový ten neutrální pro zápěstí. Nějak klasický vytáčení, tím pádem toho víc zapojíte na brachioradialis a bude první cvik na biceps teda. Druhý cvik na triceps bude úzký bench, ale byl tam psaný jakoby incline, takže půjdu hlavou nahoru. A tady jsou 4 série, pyramidově dělaný, takže půjdu 20 opakování, pak tam bylo 16, pak 12 a pak 10, takže každou sérii zvýším nějak váhu. Jedu to s axlem, to je jenom tak preferuju, když jdu na úzko, protože jakmile jdu klasickou osu, tak mě z toho bolí zápěstí a tím axlem se mi to drží líp. Takže to je jenom nějaká moje preference, není to jako psaný podle Riche Piany. A tady technika je tak, že když jdu na úzko, tak jdu jakoby tak na šířku jako ramen, to je pro mě ideální. Když jdu úplně tak na úzko, tak mě z toho prostě bolí, je mi to nekomfortní takový. Tohle je ideální, že jdu jako ramena. Potom jdu dolů tím stylem, že vlastně lokty jdou úplně až k tělu, ne tak rozjetý, tím už toho víc zapojím prostě prsní svaly. Že jdu na úzko, zpátky nahoru. A celou dobu ty lokty prostě v jedné pozici. Takže 4 série a pyramidově nahoru. A ještě tam byly vlastně krátké pauzy, jenom nějakých 45 sekund pauza, že to bylo intenzivnější. Dojedu sérii, naložím váhu, chvilku se vydechám, napiju a hned pojedu další. Takže druhý cvik na biceps a čtvrtý cvik celkově budou concentration curls, neboli koncentrovaný kudrliny. A tenhle cvik moc nejezdím, takže to bude takový nový pohyb pro mě, já nevím. Nikdy jsem to nejezdil ani s tou jednoručkou, ani tak, ani na kladce. A tady to je právě na kladce. Obdobně z série jako předtím, takže pojedu nějakých 20, zvýším váhu 16, zvýším 12, zvýším a 10. Krátké pauzy, takže 45 vteřin. Tím pádem tady, že jedu jednu ruku a druhou ruku, tak pojedu prostě jedna ruka, hned druhou, hned zase přidám váhu, hned pojedu jednu, hned druhou, takže tohle je pak na 4 minuty cvik, ale bude to intenzivní prostě a napumpuje to. Jak se říká, nejezdím to tak často, takže té technice, což bych tak jako odhadoval. Normálně sedím, že jedu v sedě, ale jde to i ve stoje, já to vlastně můžu ukázat. Jde to tímhle stylem, že jsem takhle ve stoje a můžu jet takhle, ale já to chci víc izolovaně, tím pádem půjdu v sedě, a opřu si tu ruku prostě o stehno a půjdu takhle. Tím pádem jako tam není žádný pohyb toho loktu, je to víc izolovaný. A jak jsem říkal teda, 4 série, krátké pauzy. Třetí cvik na triceps bude na kladce a je to vlastně pod hmatem. Můžete to je buď klasicky styčí, nebo já si dám takové ty madla, čímž to chytnu takhle. A tady vlastně stejně jsou ty série opakování, takže krátký 45-sekundové pauzy, 20 opakování, zvýším, 16 zvýším, 12 zvýším, 10. Takže znovu intenzivní, prostě fakt otázka 3-4 minut. A technika je jakoby snadná v tom, že znovu zapíchnu ty lokty do jednoho bodu a z toho se nehnou. Pak jde jenom striktně dolů. Takže nedělám jakoby to, že bych šel takhle nahoru. Nic takového, prostě stejně rovně. Jenom tenhle pohyb. Nic jiného se nehybe se prostě rameno, nekývácem se tam já, když jo, může být nějaká forma cheatingu, že prostě už třeba mi schází 3 opakování, nemůžu je dát, tak prostě trošku si pomůžu těma zádama třeba. Ale jsem se jakoby striktně, furt je to kladka a já furt říkám, že kladky a stroje prostě není důvod tam čítovat. Takže tohle bude třetí na tricák a pak půjdeme zase na bicák. Další cvik na biceps budou preacher curls, neboli vlastně skotovka, skotová lavice. Tady jsou stejné ty série, tím pádem pojedu 20, přidám váhu, 16, přidám váhu 12 a 10. Zase krátký pauz, nějakých 45 vteřin. Tady ta technika je úplně jednoduchá, protože tím, že jsem zapřený vlastně loktama o to, tak je to izolovaný. Takže nemusím úplně se rozebírat. Hlavně je plný rozsah pohybu, takže až dolů a až nahoru. Poslední cvik na triceps bude vlastně obdobný jako ten minulý, který jsem měl. Technika bude úplně skoro identická, akorát budu stahování horní kladky, ale styčí, tím pádem budu mít neutrálně ty ruce takhle a jdu úplně stejně, jenom striktně dolů a co nejvejš to jde. Ono spousta lidí jako jezdí tak do pravého úhlu, sklízím co nejvejš, protože čím vejš sem, tím více roztažený ten triceps. Takže tady začínám, tady končím. Série jsou furt stejný. 20, 16, 12, 10 a krátký pauzy mezi sériema. Takže to bude poslední cvik a pak se vrhnu ještě na biceps. Takže poslední cvik celkově a i na biceps bude EZ osa ve stoje, tam není specifikovaný nějak ten úchop, jestli je jako širší nebo uší, takže já půjdu takový neutrální, jako je šíře ramen a stejné opakování, takže 20, 16, 10, 20, 16, 12, 10 a každou sérii zvýším váhu, krátký pauzy, prostě klasika. Technika je jednoduchá, prostě zase zapíchnu ty lokty do jednoho bodu, striktně nahoru, nezvedám ty ramena, nekymácím sebou, prostě striktně jenom tenhle pohyb, nic jiného. A to bude poslední cvik. To byl jeden příklad tréninku podle Riche Piany, jak jsem říkal, on prostě nejezdil striktně každý trénink prostě, ale byl to jeden příklad z těch tréninků. Jsem chtěl vyzkoušet, na kanále už jako trénink podle CT Fletchera, podle Schwarzenegra. Chtěl jsem trénink podle Toma Platze, leg day podle Toma Platze, takže ten já mám v plánu ještě udělat určitě. Podle Ronnie Colemana, když chci něco udělat ještě a kdyby vás ještě někdo napadl, nějaký třeba i klidně herec, tak mě napište do komentáře a podle toho to časem udělám. Ty prostě čas od času jdu hledat někoho známého, aby to nebyly furt moje tréninky. A to bude až všechno k tomu videu. Je to odběr, ještě máte odběr. Na webu máte furt služby, na GB moje slevový kód jako 5. A to bylo dneska všechno. Děkuji, že jste se dívali, jestli se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se příští neděli.